objeví i dolet a ten bude nezanedbatelný. Já už tady vidím monstrózní mouchu, která se na mě dívá kukadly s vícími pizzový koláč. Ano, ale to až za okamžik, protože si připomínám. 27,5 metru! Prosím, potlesk! A nešťastný půl metr! Možná, že nedošlo k tolik potřebnému podfuku, to znamená, že vítr nepodfoukl ten letoun, takzvaný podfuk se tomu říká, ale to nedoletěl na těch 28 metrů. Takže co se týče doletu, je to druhý nejlepší výsledek dnešního dne. Ano.